Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Nedvěd. Petr Nedvěd, náš slavný hokejista, ale taky manažer naší reprezentace, že jo? Přesně tak. A máme reprezentaci pořád? Máme. Máme, ono má být v květnu mistrovství světa, ne? Nebo na konci května? Minulý mistrovství bohužel kvůli té pandemii nebylo. Jo, no a teď má být, ne? Ale teď má být a z největší pravděpodobností určitě bude, bohužel v nějaký bublině a bez diváků. Já vím, což to je hrozný. To je prostě bez toho koření, je to tak asi sleduješ fotbal, no ale jakýkoliv sport, no. Je to trošku, když to řeknu, blbě o ničem, ale no, bohužel tak musíme se přizpůsobit. A to má být v Rize, vi? Riga, no. Měl být Minsk, ale bohužel tam je to na ostrý nože, takže jsme z toho nějakým způsobem vycouvali. A všechno se to přesunulo do Rigy, no. A když děláš tohle manažera, to znamená, ty máš na starosti taky, jak si jedna s těma hokejistama našima všem. To může být docela náročná práce, všechny ty obolávat, ty chlapíky po celém světě. No, tak vlastně měli jsme s Filipem Pešánem, což je náš hlavní trenér pro národní mužstvo, jsme měli v plánu inspekční cestu za Velkou Louží, která se bohužel neuskutečnila, protože není jak. Tohle je pořád o plánech. Asi bychom se tam dostali, ale bohužel by to bylo takový, jak já říkám, brekeke. Jo. Takže jsme od toho odstoupili a bohužel s klukama jednáme po telefonu a samozřejmě, že nám tato situace to moc jako neulehčuje, ale musíme pracovat s tím, co máme a snažíme se samozřejmě jako pro mě je hrozně těžký volat klukům a nabízet jim mistrovství světa, že budou zavřený 3 nebo 4 týdny v bublině. Já vím. My letíme 15. května, jestli se nepletu, tak letíme do Rigy a 3 dny tam budeme zavřený na hotelu, bez toho, že nesmíme ani víc z hotelového pokoje ven. No. Takže je to těžké jim tohleto prodávat, ale musím říct, že mě kluci hrozně moc překvapili. Zatím nemáme nějakou špatnou zpětnou vazbu, že by nechtěli reprezentovat, takže klobouk dolů, jako vypovídá tomu nějakým charakteru těch hráčů a měl jsem teda já osobně velký obavy, protože je to hrozně těžký. Samozřejmě daleko jednodušší poslední mistrovství světa bylo v Bratislavě. No. Všichni kluci byli natěšený, je to skoro doma. Jo, bez tady nějakých takovýchhle opatřeních, takže to bylo jednodušší pro mě. Vlastně to mi hrozně usnadnilo moji práci. Teď mi to usnadňují sami kluci a jsem hrozně rád, že se k tomu takhle postavili. No a oni někteří nemůžou, Pastrňák má malý dítě, že jo? Bohužel. To je jako vy jste se pustili do dětí přesně teda. Přesně tak, oni jako v nevhodnou dobu, je potřeba se soustředit na hokej, hele, tak úplně. I když u tebe to lze pochopit. No já už na to mám věk, že? Protože tam už skutečně by mohlo to být akutní dojít za chvíli. Nějaký katastrofy. Ne, ale tak já chápu to samozřejmě i u kolegy Pastrňáka, že dítě je dítě, ale teď si představ, že tam bude ten hokejista chudák v karanténě, já nevím co, všecko bez diváku, ještě prohraje a jde si lehnout. Hele. No, nejsou to dobrý vyhlídky, ale jak říkám, no bohužel s tím musíme se naučit nějak pracovat. Vybojovat a je to nepříjemný pro nás, pro všechny a už je to hrozně dlouhý, no, už je to rok a něco. Já vím, no, oni to nebylo. A tak jako asi vidíme světlo na konci tunelu, ale jde to hrozně pomalu. No tak doufáme, že seženeme ty vakcíny, které nám teda chybějí a které jsme zapomněli objednat a které ještě nepřišly. No ne, tak oni druhá věc je, že každou chvíli řeknou, že nějakou výrobu pozastavují, protože je podezřelá, že jo. A nefunguje? Nebo ne, pak se zjistí, že to teda není tak hrozný, no ale mezi tím se to nevyrábí. Já už si to budu asi dělat sám. já si to taky myslím. No a budu si to dělat sám. Testy si dělám sám. Jo. No takový, já mám rád ty lízátka, ale dlouho jsem lízal to držadlo omylem.
Pak jsem to vyhodil, že to nefunguje a mě vysvětlili, že jsem debilní a cucám držadlo, no, ale myslím si, že ono se to časem takhle možná jaksi zmobilizuje, že ráno vstaneme a uděláme si všechny testy, výtěry a snímky a přinesem potvrzení, že můžeme mezi lidi. No. Já doufám, že ne, protože to je docela smutný. Je, no. A ten hokej potřebuje lidi, jako divadlo tak taky. Jakýkoliv sport. No, fotbal, hokej, no. Prostě bez těch diváků, já teda musím říct, že... To je krušný. No a jako klobouk dolů před klukama, protože já si to nedokážu představit. No ty teďko seš šťastným otcem, vi? Máš holčičku. Mám, no. Holčičky si tátu úplně omotaj. No já jsem si to přál, jako málo kdo mi věří, protože všichni si mysleli, že budu chtít mít kluka. Hokejistu. No a já jsem fakt, a hlavně jsem si říkal, že akorát by jsem si vytvořil sám na sebe tlak a jaká je šance, že by to, a teď si nechci fandit, jo, no. ale zbytečně si myslím, že bych se stresoval tím, protože určitě bych kluka na ten hokej dál. Ano, samozřejmě. A třeba budeš mít ještě kluka? A jo, no tak samozřejmě, to je možný, ještě, no tak... Ještě ta šance pořád tady je. Jo, to určitě minimálně 2-3 roky ještě, no, to jako jde. Minimálně. takže... No. Tak kolik je teď holčičce? Holčičce bude teďka... To počítáš, Naomka se nám narodila 24. července, takže to je... Lvice, takže za chvíli nám bude chodit. Jsi nechtěl počítat měsíce, víš? 24. července, no, tak za chvilku jí bude rok. No. Přesně tak, no. Přesně tak. A už se o ní umíš postarat jako tatínek takový. Tak, co si, dovolili ti vůbec něco, nebo ne, moc ne. Já taky, no. Moc ne. Jsem takový muž pozadí. Říkala Ivanka, hlavně ho neber do ruky. No. Tak když se malá narodila, tak já jsem se bál. Protože to bylo taková, když tak řeknu, blbě hromádka neštěstí. Tak malý. A jsem si říkal, hlavně, ať mi nespadne nebo něco, protože to pak můžu rovnou jet na nusilák, že jo. No. Takže jsem si říkal, radši jdu. A se radši budu koukat jenom. To je člověk žasné, že to je živý, no, ten člověk, že? Ale ty první 3 měsíce byly takový... Mě manželka zastřelí, ale takový malinkou pro mě, nechci říct o ničem, ale přeci jenom tak malá, jako tak nějak kouká, tak nějak spala, buď brečí, nebo kouká, tak nějak jako... No. Ale teď už prostě komunikuje, teď už začíná říkat máma, bába, no. Táta teda neřekla ještě, to nevím, to řekne podle mě tak v 10. No, ona si to šetří, ale... Já doufám. Až to řekne, tak tě zlomí, jo. Že jo? Nebo když se na tebe usměje, tak úplně... No a to ono je to krátký období, protože pak se za chvíli objeví nějaký nedvěd u baráku. Mm-hmm. A bude se, jak ona se jmenuje? Naomi. Je doma Naomka? No, oni budou říkat takhle. No, Naomi, pojď ven. Jako na to se teda moc netěším. Si koupím nějakou brokovnici. Tak já můžu doporučit, můj táta brousil vždycky nože, když začali zvonit kluci. Mm-hmm. Tak on otevřel a takhle šel s tím nožem, kdo seš, v kolik jí přivedeš. Tak to je taky dobrý, no. Broušení nožů. Můj otec si měl taky problém, jako on to nejsnadný pro chlapa si. No, není. Teda pro určitý typ chlapů. No, jako na to období těch, já nevím, 16, 17, no. 18 let se moc netěším, ale teď si to naprosto užívám. No teď si to užívám. Tak druhá pravda je, že možná ještě budeš mít kluka a povlečeš ho na hokej. No, i to se může stát. Asi teďka bych asi radši, kdybychom měli druhý, tak bych asi toho kluka bral. Jo. Ale jsem hrozně šťastný, že se mi narodila holčička. To je krásný. Dělá nám radost a je zdravá, to je to nejdůležitější. To je nejdůležitější. No. A ty jsi začal hokej v kolika? Tak poprvé jsem byl na ledě, to si teda nepamatuju, ale ve 3 letech mě rodiče postavili, což jsem samozřejmě padal jenom na prdel. Ale takže... mě postavili nějak koncepčně už? No, tak nebo spíš tě chtěli odložit někam? No, spíš mě chtěli odložit, tak jo, jsem to tady pochopil. Tady stojí chvíli, když se to mantinel... My se vrátíme za hodinu. No, popři se o ten mantinel a čekej. Papa! No, zapřídem. Nepřídem. Tady máš puk na hraní a papa. No, takže takhle to nějak... Ve 3 letech poprvé? No, poprvé, no. A tak to, že jo, samozřejmě, takže to jsem jenom brečel a
padal jsem na zadek, tak až pak ve čtyřech letech jsem nějak takový ty malý krůčky a začal jsem nějak fungovat. Si to představ, kdyby byla chlapeček, tak vlastně v podstatě teďko už by si pomalu mohl schánět brusle a oblečení a věci na zimu a na stadion. No. Ale zase myslím si, že tak to se ví, že holky se táty omotají a pro tebe to bude o to větší. Speciálně, protože ten hokej je takový chlapský svět, tak budeš mít příjemný překvapení, ne? Jo, to určitě. A umíš už takový základní úkony s ní přebalitý, nebo ne, tak to v žádném případě nechávám. Je to dneska jednoduchý, ne? No, je, ale jako manželka zatím tohle si řeší sama. Já teda musím říct, že s ní, když nejsem pracovně vytížený, tak s ní skoro každý den jezdím, dopoledne stávám a jezdím s ní s kočárkem a vždycky mu pejsky, jedeme se projít na Petřín a tohle to tak samozřejmě dávám aspoň prostor manželce, aby se trošku taky nějak odpočinula. To ráda slyším. A samozřejmě ty začátky první tři měsíce, co si mám povídat, jsme toho moc nenaspali a pak tam byl takový ten zlom, ty od těch 4 měsíců už prostě, že Dneska už se nám stane 3x, 4x v týdnu, že spinka do druhého dne, takže už se jí vyspíme. No, no a ty jsi začínal v Liberci, nebo hrál jsi za Liberec kdysi a pak zase za Liberec, víš? Přesně tak, no. Já tam jsem vyrůstal, pak jsem šel do Litvínova a vlastně... A Liberci se daří, víš? Jo, letoš teď vlastně hrajou ze Spartou playoff v prodloužení, tak to jsem zvědavý, jestli už náhodou jestli už ty hři neslaví, protože kdyby vyhráli dneska, tak už je konec. Tak už je hotovo. Konec, jestli Sparta vyhraje, tak vlastně bude sedmý zápas. Sedmý rozhodující. Přesně tak. No to je velký úspěch Liberce, že jo? Jo, no tak Liberec už dlouhodobě má vynikající mužstvo a má tam krásnou halu a vynikajícího majitele, který prostě hokejem žije, takže... Jste měli vynikajícího sponzora, který bohužel tragicky zahynul, že jo? Bohužel. Původem z Liberce, že jo? Přesně tak. Pan Kellner, pan Sirovátko je majitelem, který prostě hokejem žije a jinak to nejde, no. Prostě a ty jsi tam pomáhal, ty jsi tam hrál vlastně, když jsi se vrátil z Ameriky, tak jsi hrál. Já jsem tam pak nějakých 6 sezón. Ještě, já jsem se tam vracel na sezónu a oni se mě pak nemohli zbavit. No, ale tak tebe to bavilo asi. Jo, mě to bavilo. Já jsem si vždycky říkal, já budu hrát sezónu od sezóny a když mě to bude bavit a budu přínosem. Pak když už je ti takhle 37, 38, no, prostě chceš být jenom, škoda, když jasně, jako, chceš tak... být přínosem, nechceš být prostě pátý kolo uvozu a být tam na obtíž. Takže to spíš vyplývalo z toho, že se mi z nějakého důvodu pořád nějak dařilo a byl jsem přínosem pro to mužstvo, takže jsem tak. A jaký to bylo, když jsi také přiletěl z té Ameriky a šel si hrát do Liberce? Jaký to bylo? Jo, no tak samozřejmě, že si musíš zvykat, je to trošku jiný svět, tam hraješ, tam, že jo, máš na každý zápas 18-20 tisíc lidí, tady je to míň, ale jsou tady jiný, prostě, ale jsou tady plusy a mínusy, ale mě to hrozně naplňovalo, mě ten hokej bavil a hlavně to, já kdybych v té době, když jsem se vracel, když bych už měl rodinu, tak už bych asi těžko hrál, protože bych to chtěl té rodině vrátit, tak jak hodně z těch kluků proto nehráli a měli na to a pak už nechtěli pokračovat, protože už měli tu kariéru skoro, dalo by se říct, za sebou, i když na to měli, ale prostě měli tu rodinu a chtěli to té rodině vrátit, což já jsem měl tu výhodu, že jsi to pozdržel. Přesně tak, já jsem to... Ty jsi taky dost vybíral jako nějak. No. Co? Přesně tak, o tom to je. No tak bude. Teď se nevletíš rovnou do nějakého neštěstí. Přesně tak. Jsi tomu dal péči. Vlastně takovou hokejovou pečlivost, tak si, no. Přesně tak, precizní práce, hodinářská práce. A ty nemáš takovou, ty bys mohl mít ještě nějakou soukromou školu, takovou hokejovou, že bys... To ne. Ne, že bys tak si vybral talent nějaký a trošku mu pomohl. Ne? Jo, tak asi by to šlo, ale já jsem s tím nároďákem docela vytížený, baví mě to, takže já teďka říkám známkou, mám... No to je dobře. Plný ruce. A takovej typ, hele, nebudem se k tomu pak vracet, když to bude, nebo to, jak myslíš, že tam dopadne? Já si myslím, že máme velkou šanci přivízt medaily. Počkej, říkej pravdu, ne ty proklamativní. Ne, já tomu opravdu věřím. My jsme byli hodně blízko už v Bratislavě. To vím, no. My jsme vlastně byli čtvrtý, ale po nájezdech, tam to šlo do prodloužení s Rusákama. S Rusama, no.
a prohráli jsme až na samostatný, nebo na ty trestňáky, bohužel, no. Protože se to nedohrává, což je takový nešťastný řešení, teda aspoň za mě, protože ten zápas pak se, to je jak fotbal, když skončí na penalty, že? Já vím, no. Nevím, no, já nejsem velký fanoušek taky toho. Taky ne, no. Je to takový náhodný. Přesně tak, no. Ale opravdu já si myslím, a teď to neříkám kvůli tomu, že jsem tady před kamerou, ale já opravdu tomu věřím, že máme šanci přivízt medaile. Jo. Hm? No tak když tak si to pak řekne. Petr Nedvěd.